A kdybych se já přece jen zázrakem osudu stal tím lékařem, myslím, že v dobrém by na mě nevzpomněl nikdo. A žádná nová nemoc by po mně určitě pojmenována nebyla, jedině, že bych byl jejím jediným nositelem. Což se zatím naštěstí také nestalo. Je tady nějaký lékař? Jo? Znáte Goldflamovu nemoc? 1. březnové pondělí uspořádala městská knihovna ve Svitavách autorské čtení Arnošta Goldflama. Diváci ve zcela zaplněném klubu Teatr vyslechli hlavně ukázky z připravované knihy Pravdivé vymysly o tatovi. I jiné zvláštnosti měl můj otec. Nikdy se nekoupal v řece nebo na brněnské přehradě, kam jsme chodívali před lidmi. Styděl se za to, že je chlupatý, porostlý zrzavými chlupy. Seděl někdy s námi, se svou rodinou, na břehu, plátěné kalhoty s nažehlenými puky, ponožky, boty a ke krku zapnutou košili s lehkou plátěnou bundičkou. Režisér a autor 70 divadelních her Arnošt Goldflam se narodil v roce 1946 v Brně. Po neúspěšném pokusu vystudovat medicínu pracoval jako dělník nebo úředník, ale zároveň byl členem jedné brněnské umělecké skupiny a věnoval se výtvarnému umění. Až později absolvoval činoherní režii na JAMU a začal se živit herectvím, režírováním a psaním her. Totiž chodil do třídy s pozdějším skladatelem Pavlem Házem a do školy samozřejmě taky s jeho bratrem Hugo Házem, slavným hercem a režisérem. Dokonce si k ním domů chodil hrát a rád na to někdy vzpomínal. Jinak ovšem celou uměleckou branží více méně opovrhoval. Ta knížka je o vašem tatínkovi. Proč jste o něm začal psát a jak se změnil váš pohled na něj od té doby, co jste vybral kluk? No, říkám, můj tata byl přísnej, jo, my jsme říkali tata teda doma, jo, on byl přísnej, protože byl takzvaně ze staré školy, jak se říká, a já jsem měl jinou představu o životě, než on měl. On byl jako takový racionální, pragmatický, dá se říct, a tak byl vychovaný a tak mu to i hovělo, a já jsem byl snílek, víte, fantasta. Budeš žebrákem, vybuchl strýc. Ale otec ho sklidnil, podíval se na něho, přimhouřil oko, myslel, že jsem to nezahlédl, ale já jsem to ze spodu přece jenom zaznamenal. A pak pokračoval. Já neříkám, že to není něco, co by nemohlo být zajímavé. To pozor, může to být zajímavé, proč by ne? Ale na uživení to není. Člověk to může mít jako koníčka, to ano. Přijdeš domů, že? Po nějaké opravdové práci, jako mám já. Nebo já, hlavně já, vzkřikl strýc, snad dokonce proti své vůli. I mezi lékaři a inženýry naší rodiny panovalo napětí. A tak trochu rivalita, ale otec se opanoval. Tvorba Arnošta Goldflama vždy oscilovala mezi protipóly smutku a veselosti, ironie i laskavého pochopení pro slabosti druhých, mezi popisností a čistou fikcí. Někdy také přímo paroduje známé texty nebo umělecké žánry a smíchá cokoliv s čímkoliv, aby dosáhl osobitého výsledku. Vy v těch povídkách berete reálné příběhy, ale rozvíjíte je, jak by se mohly třeba odehrát? Ne, já beru reálné příběhy jako východisko, ale pak je svobodně, fantazijně rozvíjím. Mnohdy by se tak ani nemohli odehrát, protože to už je jasná nebo čirá fikce. Ve velmi starých časech, jak říkáš, a ten hrad se jmenoval Vergessenburg, jakože hrad zapomnění. Když tady někdo byl a ten hrad pak opustil, tak s odchodem úplně zapomněl, kde ten hrad je. Nikdy už jsem netrefil, jedině tehdy, když ho znovu pozvali a jeli mu naproti. A pánem tady byl nějaký šlechtic, vévoda nebo kníže, a jmenoval se Schlachtvogel. Samozřejmě von, že jo, von Schlachtvogel. A on potom spáchal sebevraždu.
skočil z těch hradeb dolů po hlavě a zabil se, protože ho opustila manželka, která měla být údajně moc krásná a on ji miloval. Ovšem, Ryšo, ty znáš ženy, tak tomu rozumíš. Ona odešla, jak se říká, wie ein Kind vom Dreck. Jo, jako dítě od hovínka. Ani se neotočila. Jo, nepodívala se, co po ní zůstalo. Pro něho to byla tragédie. On plakal jako děcko, pak se utíkal na ty hradby podívat, jestli opravdu odešla, jestli si to nerozmyslela. A z té výšky viděl, jak ona, ta manželka, vyjíždí z brány na koni. Nevydržel tu katastrofu, skočil dolů, rovnou před toho koně, na ty kameny, na dlažbu, hlavou napřed. Hlava se mu rozpukla, krev a mozek, všechno se to rozletělo, rozstříkalo, to koně i tu manželku to postříkalo, až do obličeje jí to stříkalo. Ona se lekla, to byl pro ní šok, to samozřejmě chápeš, ne? A úplně se zbláznila. Kůň se taky splašil, zmizel někde po letech a už se nikdy neukázal ani on, ani ona. Tak to vidíš, Ryšo, takové jsou ty ženy. A já ti říkám, nevěř nikdy žádné, ani manželce ne. To je teprve ne. Vlastně vůbec nikomu, jenom mně. To můžeš, ale já samozřejmě, jak víš, a vidíš, nejsem žena. Oni mluví ty sladké řeči a takový muž, ten na to skočí a pak se bouchne do hlavy. Tak nebuď hloupý a pamatuj, co ti starý táta říká. Arnošt Goldflam působí v Klicperově divadle v Hradci Králové a občas napíše hru, tak říkajíc, přímo na tělo konkrétním hercům. Jednu z nich odeslal právě nedávno a teď čeká na reakci. No teď jsem zrovna předevčírem dopsal hru, která je pro konkrétní herce a nabídnul jsem jim to. Je to pro 4 kamarády, mladší herce moje, známí. Nabídnul jsem jim to a no a teď čekám, jak na to budou reagovat. A když budou reagovat příznivě, no tak se snad i dočkáte toho, že to uvidíte na jevišti. A můžete o té hře něco říct, anebo nechcete? No teď by asi bylo předčasný, ale jenom řeknu, že ta hra má takový název, který vypadá jako japonský, Yomapato Dalimapo. A to jsou začáteční písmena jmen těch herců, napřed křestních jmen a pak příjmení.